Čabas lidi, takže tady vás zdraví Epic u dalšího dílu ze hry Shakes and Fidget. A nacházíme se na světě 2, kde už jsem si dal hospodu. Spíš to je ta první hospoda, kde bych měl dostat houbičku. Promiňte, já nezapnu zvuky. A zároveň se koukneme do zbrojírny, kde nic nemáme. To už jsem si kupoval, tady to brnění, tady to teda. Trošičku lepší, trošku víc. Včera v obchodě... To. Budu to používat, nebo ne? Tohle je lepší, kašlu na to. Máme tady, nic nemáme. Alebo jo. Tady takhle a takhle. No tak, co je? Lagi menší. Si dal 235, to už jsem myslel. Máme nějaký ten lík, a jak se tam šopne, je to jedno. Třeba mi pomůže. Poště mě furt píše takový jeden blbec. Prozober to, ale zase na celý den se vyválkám, už určitě nemají. No, blbec. Ne, to je špatný, tenhle. A který mi dáš vědět? Nebo, že bys měl ty dvě postavy, jednu na světě, dva tu Andru a jednu z toho stronky a depiš prosím. Co píšu tady, jo, padal mi Epic na stronky. Ten tu dlouho nebol. Vendor opustil cech, ahoj, dal jsem jednu houbu. Co je? Co to mělo být jako? Nevadí. Sakra, ani nevíte, jak mě štve, že nemám houby. Tady, zkusím jednu houbu risknout. A nic. Ale třeba tady něco padne. Třeba ne. Nevadí. Kašlem na to, všechno si vylepšíme tady to. A tohle cech tady zase, no jo, ježišmarja, teď natáčím. Zkusíme toho Bigfooda, třeba ho dáme. Nebo třeba ne, nevadí. Ještě arénu zkusíme. Takýho Milana 252. Tak ten mě sundal. Nevadí. Teď nevím, jestli už jsme dneska splachovali. Jo, dneska splachovali, dneska házeli spíš do záchodu. Dáme si tady ten quest a přesuneme se na svět 3, kde číšníka ve zbrojírně, to nevím, tam jsem se ještě dneska nedíval, taky nic, ale zkusíme tady to, a nic, nevadí, obratnost, tohle 197, vzít ho můžu. To se dělá srandu, ne? 162, to je lepší, 202. Tyhle. Čekat. Ukáž. Mám lepší stejtím. Tady ten je rozhodně nejhorší. Tady ten si ještě nechám, pardon. A před chvilkou jsem stával a přes den asi nebudu mít čas zrovna natáčet, tak se to pokusím stihnout teď ráno, takže a vrhneme se do podzemí, kde zkusíme lovýho obra, ale přemýšlím, jestli mám zkusit tady ten luk, či ne. A je horší, ale ne, ještě zkusíme tady tím. Bez epiku zkusíme žádnej a zkusíme lovýho obra. To je válečník, takže bychom teoreticky měli mít šanci, když nevím. Jo, hele ho, je tam. No, tak to je super, ale bez epiku. Škoda, tyjo. Level up, tak to je super. A koho tam máme teď? Draka temnot. Nevadí. Vylepšíme si obratnost tedy a jdeme na Fruxu juniora. To je nějaký dole. Takže super. Nic. Takže dáme si nějaký quest, třeba tento. To mi spadlo, nevadí. Teď jsem na světě 16, kde mám epika, tam jsem začínal, to je před 2-3 dnama. Takže to je jen tak jako hraju. No 10, za chvilku už bude podzemí, ale nebudem se tady nudit. Ve zbrojírně mám pocit, že opět nic jakože není, jako vždycky, no. Inteligence tu mám. Inteligence 9, 6, hop.
A jinak nic, takhle to si hodíme na sebe. Tak a vylepšíme se o dost. A tady ještě stíráme podzemí, určitě jako vidíte. Celý podzemí se mě bojí, normálně mi nedávají klíče. Zkusím nějaké pitibuze. Jo, tak ten je dole. A zkusíme. Tyjo, hnedli klíč, no tak tomu se říká štěstí. Takže bychom dneska hned zkusili to podzemí, chvilku tady počkáme. Já to na chvilku stopnu a potom to zkusíme. Tak zatím tedy ahoj a za chvíli jsem zpět. Takže jsem tu zpět, doufám, že to všechno běží, mělo by. A zrovna už zaútočíme na tady tu prachopíra a máme klíč. Takže super, nesvěcený klíč od Katamkom, klíč od čeho asi bude. Takže dáme podzemí a hned tam máme strašidlo, ale já se ještě vylepším trošku, nevím co, takhle, tak a zkusíme strašidlo. Level 10. Ale že by. Jo, to je tam. No, aspoň nějaký něco. Zkusíme hned další třeba tam padne. Nikdy nevím. Nikdy se neví. Takhle. Tak. Ještě jednou. No, tak to asi ještě nedáme. Nevadí. Doufám, že tady ten díl se vám líbil. A když to řeknu hnusně, byl poslední jakoby z tady toho týdnu, protože já teď jedu na dovču, takže jedu si užívat, takže natáčet určitě nebudu. Ale jako šejka budu hrát, ten přes mobil, ale video uvidíte až příští, buď pátek, nebo v sobotu, si myslím, že to už bych mohl stihnout. A tedy doufám, že se na mě nebudete zlobit. A omlouvám se, že ten epic weekend, že neprotáčím, ale já fakt jde, teď to tak nesnáším, když mi to spadne. Že když neprotáčím, ale já na to nějak zrovna nejsem. Spíš mám paušál, ne kredit a myslím, že přes paušál to nějak nejde a plno peněz za to nebudu dávat. Zatím. A doufám, že se vám to líbilo. No, tady to jsem taky pro plníčáře. Někdo mi píše tattooing. OK, jako se váš na Skype. Proč potom link na video, keď bude. Doufám, že teda se vám tady to video líbilo, že budete dávat lajky a odběry a že si mě docela i oblíbíte a tedy zdravím všechny mé fanoušky a ahoj.